Pak druhou půlku se jakoby navalí na mě, totálně si to zkrátí, ignoruje, že tam stojím, nezajímá jí, že tam jako jsem. Navalí se na mě, když chci naklusat, tak třeba to je to samý, ale čím víc jakoby prostě chci po ní třeba ten klus, tak ona se prostě kousne a tím mám na čemkoliv. Na aparelce, na udidle, ona se prostě kousne, zaparkuje mi to tady v tom rohu a regulárně mě vytáhne. Když si tam chce, jako fakt prostě sklopí hlavu, otočí si loňčku, abych ji nemohla stáhnout zpátky a odtáhne mě. No a tam, kde jsme byli, jo. Jako natvrdo. Když jít si jakoby pobídnout bičem, když třeba se jí jako nechce, jenom pobídku ruky a tohle hlasovou, tak začne kopat. Jdi na kruh. Pady. Jdi na kruh. Jdi. Hej. A ledi. Ano. Jdi. No, to už je první. No, tak ty ale ustupuješ záď. Jdi. Sonja. Jdi na kruh. A ledi. Sonja. Jdi na kruh. Ale jdi. Šlapy. Tak ale jdi. Janičko, ty před ní pořád couveš a pořád ji pobízíš na záď, takže ona dělá přesně to, co ty po ní chceš. Ty před ní uhýbáš a ona se cpe za tebou. Jdi honem. Hele. Tak šlapej, ale. Tak ale jdi. Soně. Sonina. Ne. Ty hele. Jmená bez toho tahání, že ty taháš pořád za tu ohlávku, pobízíš ji na záď, že vlastně ji na sebe jako cpeš v podstatě. Vzdávám to. Klidně budu vypadat jako plný blázen, ale vzdávám to. Já tě jdu vysvobodit, jo? Můžeš ji jenom odepnout tu lonč. To znamená, když vysílám koně na kruh, ukážu. A to ukázání vlastně toho koně pošle. Kruh, jo, takže ukážu. Dívej se, moje tělo jde tam, ne k zádi, ale tam jí říkám, běž tam. Ty chodíš vždycky přesně opačně. Já se k ní nebudu točit na druhou stranu, já ji pošlu tady. Ukážu ji vpravo, vlevo zavřu, super, odejde, pustím. Jo, abych ji hnedka nepřitáhla k sobě, tak jak to vždycky děláš ty. V začátcích tréninku řeším jen jednu věc. A teďka řešíme vlastně vysílání na ten kruh. Good, šikovná, výborně. Super práce. Ti ukážu, čím je právě ten rozdíl. Jo, já když vlastně chci učit koně ustupovat zádi, tak se stavím do té pozice, do které se stavíš ty, jak ji vysíláš na kruh, jo. Znamená, jsem tady a tady začnu vlastně působit na tu záď. Jemné, tak co kdybych nabídla směr vlevo? A já výborně a povolím tlak. Požádám o klus
Ček, nebo 5 minut v kuse, proč? Horsemanship je rozhovor. Já chci s tím koněm vést hovor a já mu chci říkat, když tě o něco požádám, zareaguj hned. Mně nejde o to olonžovat koně, aby se opohyboval, vůbec ne. Mně jde o to, aby mi koně rozuměl, aby věděl, že když já mám požadavek, tak on může najít dobrou odpověď a potom ty koně spolupracují hrozně rádi, protože oni vidí, že můžou najít dobré odpovědi a pak mají i větší motivaci je hledat. Chceš si to zkusit? Tak pojď. Hodná si myš. Tady máš pomůcky. Nedělej zbytečné věci, jo? Prostě když je kuň hodnej, buď uvolněná. Plynulejší a ona nebude dělat ty ksichty u toho takové drze, víš? Klidná ruka, uvolni se, jo? Dých. Aby ti mohli rozumět, musíš ty vědět, co děláš.